Druhým rokem redakce Trutnovinek uděluje své ceny. Za rok 2018 tu nejprestižnější s označením Král roku získal mimořádně talentovaný muzikant Lukáš Červený, který hraje na husle a na klavír, komponuje, učí na základní umělecké škole, i když sám zatím ještě studuje, diriguje. Dobrý den, Lukáši. Dobrý den. Lukáši, být ve 20 králem, komu se to poštěstí? Co tomu říkáte? No, já myslím, že je to krásný pocit, ale asi úplně nejsem ten nejmladší král, když se pojáme do historie, tak tam byly určitě králové mladší, ale to byly králové takového jiného kalibru trošku. A já myslím, že to být jako králem, jako oceněným od Trutnovinek, toho si velmi vážím a přijde mi to hrozně fajn. Troufnul byste si na králování v běžném životě? Ne. Proč? Protože já nemám rád takový to, když mě lidi musí poslouchat, nebo když bych si měl jako... Nebo mám tu pozici takovou spojenou s takovými vlastnostmi, jako že ten král si může dělat, co chce, nespoutaně. Taková ta absolutní moc a to se mě úplně nelíbí. Já radši zůstanu nohama na zemi. V naší anketě jste se stal králem za rok 2018. Jaký pro vás ten rok byl? Ten rok byl velmi náročný. A to teda musím přiznat, ale zároveň byl hrozně super a jsem skvělej s tím, jak všechno proběhlo, protože musím říct a musím teda zaklepat, že díky hlavně skvělým lidem, kteří byli u všeho přítomní, kteří mi se vším jako pomáhali, tak víceméně všechno dospělo ke zdárnému konci a i tím spíš si cením tady toho vašeho ocenění, protože to mi říká, že ta práce a ta energie, kterou jsme do toho všichni dali, že měla nějaký smysl, má nějaký pozitivní efekt a že si taky někdo všiml, že jsme si to nedělali jen sami pro sebe. Já to budu jmenovat. Maturita na gymnáziu, absolventský koncert na základní umělecké škole, muzikál Zuškál, studium konzervatoře v Pardubicích, zapomněla jsem na něco? Já myslím, že jste nezapomněla na nic, že i tak to stačí. Vrátíme se k tomu muzikálu Zuškál. Ano. UFU se odehrála 4 představení, všechna byla vyprodána. Byla to ta největší odměna? To rozhodně. Na ta představení přišlo dohromady, myslím, že přes 1000 lidí určitě, což vzhledem k počtu asi 180 účinkujících je fakt skvělý číslo. A tou největší odměnou bylo, že fakt nešlo o propadák, ale že si to všichni užili. A to doufám, že můžu mluvit za většinu těch zúčastněných, jak na jevišti, že vznikala nová přátelství a ty lidi byli fakt nadšený do toho. Ty lidi tím žili po těch pár týdnů nebo měsíců, po kterých jsme to pak nejintenzivněji nacvičovali. Tak i potom při tom samotném představení, když tam přišli ty lidi, tak byli to přátelé, byli to rodiče, byli to spolužáci těch účinkujících a přišli je podpořit a přišli si to společně užít. Takže to bylo pro nás jako pro tvůrce toho projektu největší odměna, že si to fakt přišli společně užít, že to nebylo něco, co by museli dělat, ačkoliv to dělat museli, nic jiného jim nezbylo, ale že si to dokázali užít společně. Vy jste napsal hudbu, ano. Dirigoval jste ten muzikál. Jo. Jak dlouho vám ta práce trvala od začátku, od té první myšlenky? Jak vás to vůbec napadlo? Ta první myšlenka není moje, teda musím přiznat. Ta myšlenka byla na základní umělecké škole delší dobu a nebyl tam jakoby nikdo, kdo by se hrnul přímo do toho, napsal k tomu tu hudbu, což je takový klíčový problém trošku u muzikálu. Takže bylo potřeba nějakým způsobem napsat ty písničky a já tak mám rád jako výzvy a i trošku legraci a rád se pouštím jako i do trošku velkých věcí, kdy pak si jako po cestě i říkám, jestli jako to vůbec mělo smysl, jestli se z toho všichni, jestli to všichni zvládneme, ale tak prostě s touhle povahou jsem jako se jednoho dne rozhodl, že zkusím oslovit paní ředitelku v hudebce, jestli by se nedal udělat nějaký takový projekt. Ta je takovým akcím velmi otevřená, takže
To bylo příjemné setkání a rozhodli jsme se, že do toho půjdeme, že teda se odhodlám napsat k tomuto muziku. Vznikl takový tvůrčí tým, kde jsme se dali dohromady s kolegyní tanečnicí, s Kateřinou Talavaškovou a taky s Alenou Rodrovou, s kolegyní herečkou, které spolu dohromady vymýšleli děj. A měli jsme taková pěkná setkání ve třech, já jsem to zapisoval do notebooku, a zatímco ženy nebo holky se dohadovaly, o čem to bude. Nakonec ty chvíle byly krásné, tvůrčí a vznikl nám z toho koncept, od kterého jsme se měli potom odrazit dál. Takže první úkol měla Alena, která napsala texty k písničkám. Já jsem měl druhý úkol napsat na ty texty muziku a Káťa měla potom třetí úkol dát všechny scény dohromady, vymyslela většinu choreografií a zodpovídala potom za to, že to celé bude fungovat jako celek, byla takovou režisérkou toho celého. Takže celé nám to zabralo, abych se vrátil k otázce, celé nám to zabralo, řekněme, rok, přičemž samotná práce s těmi učíkujícími potom nám trvala asi půl roku, takže půl roku probíhaly přípravy dopředu a půl roku potom se to trénovalo. Budete to ještě hrát? Nepředpokládám. Není to škoda? Tolik práce? Je to škoda, ale ono, celý ten projekt byl takový, nebo tak, no byl prostě úplně skvělý a unikátní v tom, že se toho zúčastnili ty lidi, kteří se toho zúčastnili, že to byl tým, který fakt fungoval, ačkoliv se objevily nějaký nesnáze cestou, tak všichni na to nakonec zapomněli, že něco třeba tam nefungovalo a všichni se přesto přenesli z grácí, což bylo skvělý, protože na tom výsledku to potom bylo poznat. Nakonec si to všichni dohromady užili a ten tým vlastně nezažil žádnou velkou krizi a všechno to šlapalo. A musím říct, že někteří žáci odešli z hudebky, prostě jedná se i o vzdělávací instituci, takže nemůže se zůstat stát, musí se pořád pracovat dál, takže je to takový znovu nerealizovatelný. Za ten rok 2018 těch unikátních věcí asi u vás bylo víc, včetně třeba koncertu Trutnovského symfonického orchestru. Cítíte se, že se posouváte v hudbě pořád dopředu? Já cítím, že se posouvám, ale neposouvám se úplně jakoby na nějakou špičkovou úroveň, ale jsem rád, že se postupně daří organizovat právě takovéhle projekty, který zaměstnají a dají radost spoustě dalších lidí. Možná to některé překvapí. Vy jste šel na vysokou školu nehudebního zaměření. Vy studujete na ČVUT techniku. Proč to není hudba? Proč je to technika? Ta technika, ona je tak jakoby u mě trošku předurčená, protože to máme v rodině u nás. Ale hudbu taky? No, tak u nás děda i táta, i oba strejdové a všichni jsme tam vlastně elektrikáři, nebo ještě ne, ale tak chystám se být taky elektrotechnikem, tak jsem vlastně neměl moc ani na výběr. A druhá věc je, že být profesionálním muzikantem tady u nás v Trutnově by bylo hodně těžký. A myslím si, že není úplně ta nejlepší nebo nejsprávnější cesta snažit se být tady individualistou a solistou, protože tady jakoby vystupovat by moc nemělo úplně smysl. Přeci jenom nejsme úplně jakoby v centru dění, v centru republiky, kam by lidi jezdili vyloženě na koncert nějakého solisty. Tady si myslím, že je to spíš o tom být v partě a tvořit hezký věci, které si dokážou místní lidi užít a jakoby snažit se pracovat kolektivně. A nepřemýšlel jste o tom, že byste prostě studoval v Praze a solistou byste se mohl stát v Praze? Tam už by ty velké věci šly dělat, jak vy říkáte. Jo, ale já odsud nechci. Takže já se to snažím všechno směřovat tak, abych mohl zůstat tady v Trutnově nebo v okolí. A to si myslím, že jako nejideálnější scénář, který já si pro sebe jako dokážu představit. Samozřejmě nevím, jestli zase mě to všechno podaří, to ještě jako trošku ve hvězdách, ale
Nejideálnější by bylo být prostě klasickým zaměstnancem, podnikatelem, vydělávat si nějakým normálním způsobem a ten volný čas věnovat potom té muzice a těmhle těm projektům. A není to tady úplně ojedinělé v tom městě, je tu spousta hrajících doktorů, spousta hrajících inženýrů i učitelů a je to, myslím si, že je to rozhodně hezký koníček potom, ta hudba. O vás se říká, ale že jste mimořádný talent hudební. Nemrháte tím talentem v tom případě? Já doufám, že ne. Mně to přijde líto, kdyby někdo, když někdo mrhá talentem a když někdo mrhá časem, tak to mě je trošku vždycky líto. Ale tak tomu se snažím vyvarovat. Já nevím, jestli bych to úplně nazýval mimořádný talent. Já si dokážu představit, že je tu spousta dalších lidí, kteří by dokázali tvořit podobné věci a jsou tu, ale společně spolupracujeme, jenom si myslím, že ne úplně všichni mají tu odvahu a energii a jsou takovým způsobem trošku, jak to nazvat, trošku, já si říkám, že jsem trošku střelený, no, řekněme to upřímně, kteří by se pouštěli do takových akcí, který ze začátku vypadají nerealizovatelně. Když jsme dávali dokupy třeba ten symfonický orchestr, tak spousta lidí se divilo, jako ty se zbláznil, Lukáš, jak to chceš jako dát dohromady. A já říkám, no když budete chtít a když budete spolupracovat všichni s náma, když si to nějakým způsobem užijem, tak to reálný naprosto je, protože já si jako nepřipouštím prvoplánově nějaký jako špatný varianty, že by to mohlo dopadnout nějak špatně. A když si to člověk nepřipouští, tak zatím se ukazuje, že to vesměs dobře dopadá. Občas člověk narazí, no tak potom jako má bouly na čele, když narazí hlavou do zdi, ale z toho se člověk oklepe a zase pokračuje dál, když se tím nenechá zastrašit. Zatím se ale dá říct, že s hudbou se vlastně živíte, protože učíte na základní umělecké škole. Jaký jste učitel? Tak to je otázka spíš na moje žáky, ale doufám, že nejsem špatný učitel. Snažím se s nima spolupracovat jako už jenom proto, že jsme vlastně stejná generace s mými žáky. Jsme od sebe třeba pár roků jen starý, takže snažíme se, nebo vesměs jsme i jako dobrý kámoši a dobří přátelé a snažím se s nima spolupracovat tím způsobem, že já jsem ten o fou starší, mám za sebou pár roků konzervatoře, mám za sebou celou hudebku, takže mám prostě nějaký znalosti, které oni prakticky prostě mít nemůžou už z podstaty věci, že? Protože jsou mladší a tak a věnují se a rozvíjí se tomu. A oni to berou tak zase jako doufám, že nebo snažím se o to, aby to brali tak, že já jsem ten jejich starší kámoš, který se jim snaží pomoct v něčem, všem by chtěli být taky dobří. A poznáte, když to flákají? No jo, to pozná každý učitel. A jak pak reagujete v takovém případě? Já se na ně trošku zlobím, no. Jako to dělá každý učitel. Tak jako ne, že bych byl ten učitel, co stojí s rákovskou a jako ty jsi necvičil, tak dostaneš pětku, ale snažím se to brát jako i trošku s humorem a snažím se namotivovat, aby tomu ten čas věnovali a tu svoji práci. Co byste mladým muzikantům poradil? Mladým muzikantům bych... Nebo začínajícím? Bych poradil, aby se nenechali zastrašit těžkými začátky. Protože třeba já tady učím housle na základní umělecké škole a tam jsou začátky těžký. Tam člověk musí projít obdobím, kdy prostě vrže a nedá se to poslouchat. A čím člověk začíná mladší, tím ty začátky jsou těžší, protože je potřeba vyvinout tu techniku, tu jemnou motoriku a i těm dětem to pomalu všechno dávkovat, aby to všechno zvládali pochopit a všechno se to naučit, aby je to trošku bavilo. A musí projít tím obdobím, kdy se jim vůbec nelíbí, co produkují za tón a co jako jim z toho nástroje leze. Takže kdokoliv, kdykoliv může se začít učit hrát na hudební nástroj, ale
přál bych mu a doporučil bych mu, aby byl proto odhodlaný a aby nestrácel naději a aby dokázal projít tím těžším startem. A vy kromě houslí hrajete ještě na klavír. Ano. Co je oblíbenější nástroj váš? Na to se mě taky lidi ptají a já vždycky nevím, co mám odpovědět, protože každý nástroj je jiný. Na piano člověk může hrát solově, anebo může doprovázet solistu, anebo může hrát třeba v big bandu. A moc dalšího uplatnění na ten klavír není. Samozřejmě je to dobrá pomůcka třeba potom, když si člověk hraje jen tak pro radost a je to nástroj akordický, dá se na to zahrát harmonie, takže člověk si zahraje písničku nebo kámošům zahraje písničku komukoliv a ten nástroj jako dokáže tvořit zase plnohodnotnou muziku. Ale takže to je takové individuálnější spíš. Ale housle zase ty už jsou předurčený k tomu, že pokud člověk není fakt strašně dobrý solista, tak což jako je velmi výjimečný jenom, tak jsme vlastně my houslisti předurčený k tomu, abychom se sdružovali s dalšíma muzikantama a hráli ať už komorní hru nebo v orchestrech nebo s někým právě. Tak navíc housle jsou nástroj melodický, takže člověk si zahraje melodii, ale samotní housle jsou takový trošku v úvozovkách nahatý, takže zase se nedají použít samotný. A to je i na tomto skvělý, když si člověk jako může zahrát s partou skvělých lidí. Takže každý to má svoje využití, svoje možnosti, kde se dá ten nástroj uplatnit, tak myslím si, že je mám rád oba stejně, protože rozšiřují tomu muzikantovi ty možnosti, kde může být užitečný. Vraťme se k té ceně, co tady máte na stole. Co na to říkáte? Já jsem byl z počátku, nebo hlavně v prvním okamžiku jsem byl překvapený, protože mi volal tady pan kolega od vás z redakce a tak jsem si říkal, no dobře, tak třeba budeme dělat nějaký rozhovor nebo něco. A on mě sdělil, že jsem dostal cenu. Tak já jsem nevěděl, co na to vlastně říct, protože mě by vůbec jako nikdy nenapadlo, že bych mohl dostat nějakou cenu. Nebo prostě vůbec jako ani ve snu by mě to jako nenapadlo. Napadají mě ledas jaký věci, ale tohle bylo pro mě fakt jako skutečný překvapení. Tak. Ale tak určitě máte doma jiné ceny. No, mám ceny z různých soutěží, třeba interpretačních, ale to jsou ceny jiného rázu. Tam člověk jde a musí se o tu cenu, řekněme, prát a musí si s někým poměřit síly, i když je to třeba jako v interpretačních soutěžích při hraní na nástroj takový trošku zvláštní, měřit si s někým síly, ale pro tu cenu, nebo za tu cenu se musí bojovat. Kdežto tahle cena je pro mě úplně, jakoby má jiný význam a to, že já tady věnuju spoustu času, spoustu vlastního času, který bych mohl využít třeba i někde jinde a spousta lidí se diví, proč si nenechávám jako i nějaký čas na jiný třeba aktivity svoje, ale ta cena mě právě potvrzuje, že ten čas, který tomu věnuju a tu energii těm aktivitám tady v Trutnově, tak že to má nějaký smysl a že to je vidět. A že ta cena není vybojovaná, prostě že ta cena nečeká na toho svého vítěze, ale ta cena fakt si považuji z toho v tom smyslu, že ta práce, kterou tady dělám, tak jako je vidět a že není úplně k ničemu. S tím vítězstvím v té anketě se pojí i jedna příjemná záležitost. Vy dostanete šek na 20 000 korun, který můžete darovat na dobročinné účely. Víte už, komu ty peníze dáte? Já jsem nad tím přemýšlel trošku a říkal jsem si, že by bylo pěkné, pokud najdu nějakou organizaci, která podporuje začínající umělce třeba s handicapem nebo ať už tělesným nebo sociálním, tak buď je věnovat tam na rozvoj mladých talentů, kteří si to nemůžou třeba finančně dovolit nebo kteří prostě jsou jiným způsobem třeba tělesně handicapovaní. A pokud by se mi nepodařilo nějakou takovou organizaci tady poblíž najít, tak bych je věnoval nebo rozdělil na
třeba na Trutnovskou charitu, na oblast péče o seniory. Čeho byste chtěli ještě dosáhnout? No to je taková otázka, na kterou není úplně skromné odpovídat, ale já bych, jako moje vize taková do budoucna je zůstat tady někde poblíž v okolí, nejspíš asi úplně i v Trutnově, a chtěl bych pokračovat v té práci, co se týče bavení lidí, ať už na tom pódiu nebo v tom hledišti, ať už účinkujících nebo diváků. Takže věnovat se dalším projektům, který zaměstnají jak mladé muzikanty nebo i tanečníky tady z Trutnova, ať už ze základní umělecké školy nebo i z veřejnosti, tak se budou líbit tady místním, protože víceméně tady v Trutnově musíme dělat ty věci tady sami pro sebe. Nemůžeme úplně spoléhat na to, že by k nám jezdili davy dívat se na naše koncerty nebo na naše vystoupení, nebo ať už je to cokoliv. Tak já vám přeju hodně dobrých nápadů, které se povede realizovat v úžasné projekty. A děkuju. Ať se vám daří. Děkuju. Děkuju za rozhovor.